Barcelona je metropolí Katalánska a druhé největší španělské město. Obyvatelé Barcelony se cítí spíše Katalánci než Španěli. Barcelona je město, kde působili slavní umělci, malíři a architekti, například De Miro, Picasso nebo Gaudí. Současný vzhled Barcelony snad nejvíce ovlivnil Antoni Gaudí, protože zde vybudoval mnoho pozoruhodných a extravagantních staveb. Některé z nich v tomto příběhu navštívíme. Casa Batlló je Gaudího unikátní architektonický klenot moderní secese. Stal se legendou umění a architektury. Je to budova, ve které není nic rovné, ale vše se vlní. Vlní se stěny, vlní se okna i podlahy. Najdeme zde spirálový strop, keramickými obklady bohatě zdobená schodiště i vnitřní dvůr. Překvapí nás bizarní tvary a výzdoba střešní atiky a komínu. Tuto budovu zdobí originální drátěná skulptura. Triumfem křivek v Gaudího architektuře je budova zvaná La Pedrera. V tomto vyspělém díle geniální architekt vdechnul pohyb vlnění do kamenné fasády s mnohatvarými železnými balkóny. S kamerou mě bohužel dovnitř nepustili. Gaudí kromě celkového vzhledu navrhnul i jednotlivé detaily. Například navrhnul dlaždice na chodníku a též stožáry veřejného osvětlení. Vrcholným dílem Gaudího je katedrála Sagrada Familia. Je to jediná katedrála na světě, která ještě je ve výstavbě. Klenbu hlavní lodě podepírá les sloupů s bizarně zdobenými hlavicemi, které vypadají jako kolena pšeničných stébel. Postranní kaple jsou někdy zdobeny gotickými lomenými oblouky
i dalšími gotickými prvky. Katedrála má 8 hlavních věží, jejich silueta je symbolem Barcelony. Věže jsou navzájem propojeny můstky, takže se dá přejít z jedné věže do druhé. Plášť věží má stovky otvorů, které jsou kryty kamennými šupinami. Toto je výhled z jedné věže na budovu nového hotelu, vybudovaného pro olympiádu. Jižní portál s mnoha reliéfy a sochami připomíná vchod do krasové jeskyně. Sagrada Familia byl Gaudiho sen, jehož naplnění se architekt nedožil. Na dokončení katedrály od Gaudiho smrti v roce 1926 pokračují generace architektů a stavitelů. Park Güell má název po Gaudiho velkém patronovi hraběti Güell. Zde si Gaudí opět pustil fantazii z úzdy. Najdeme zde stavby jako zkreslené pohádky, cimbuři, vlnité tvary a vše je ještě navrch zdobené mozaikou. Někdy dokonce jednotlivé díly mozaiky jsou sami mozaikou. Pouliční prodavač suvenýrů si nápaditě udělal výstavní a prodejní pult z deštníku. Když se blíží policie, prostě sklapne deštník a je po krámě. Některé Gaudiho stavby jsou modelovány do tvaru jeskynní výzdoby.
Novodobou svatyní Barcelony je Nou Camp, fotbalový stadion velkoklubu FC Barcelona. Prohlédnul jsem si zde kabiny hráčů i rozhodčích, nástupní tunel, který přivádí hráče na hřiště. Lavička hráčů a trenérů je zapuštěna pod terén, takže nad trávníkem mají jen hlavy. Nevím, jak z této žabí perspektivy mohou sledovat hru. Podstatně lepší výhled mají diváci na tribunách, i když v nejvyšších patrech by asi potřebovali dalekohled. V kabině reportérů si kluci mohou toto řemeslo vyzkoušet. Na ulicích v centru města je čilý ruch. V modře-červeném dresu FC Barcelona lze potkat muže mladé i starší. Pero la primera la verdad o la mentira? La verdad, no, pero me das verla. Hlavní bulvár Barcelony La Rambla je pěší zóna, která vede z katalánského náměstí k moři. Typické vlnkovité dláždění vytváří iluzi zvlněného povrchu. Možná je to jeden z Gaudiho vlivů. Nedaleko La Rambla lze dobře nakoupit ve velké tržnici. Na Plaza España měla Barcelona slavnou arénu na býčí zápasy. Protože býčí zápasy jsou již ve Španělsku zakázány, předělávají tuto arénu na obchodní centrum.
Na kopci nad Plaza España je komplex budov Národního muzea umění. Je to místo, odkud je krásný výhled na Barcelonu a její dominanty. Nedaleko muzea umění je olympijský areál, kde se na olympiádě v roce 1992 konaly atletické a plavecké soutěže. Atletický stadion je nyní v rekonstrukci. Loni jsem tu viděl zajímavé atletické závody dětí. Bulvár La Rambla ústí u moře u Námořního muzea. Na náměstí z velké výšky se líží Kolumbova socha. Ukazuje rukou na západ, kde předpokládal najít Indii. Kromě Námořního muzea a Kolumbova monumentu je zde též budova Světového obchodního centra, která má tvar lodi. Nedaleko je Královský jachtklub, kde by bylo možné vybrat si spoustu hezkých lodí. Severovýchodně od Kolumbovy sochy je olympijský přístav, kde se konaly olympijské regaty ve všech lodních třídách. Okolní pláže poskytují obyvatelům Barcelony vodní radovánky. S bulvárem La Rambla sousedí historické jádro Barcelony, zvané Barri Gothic. Barri Gothic bylo na začátku našeho letopočtu vybudováno na místě původního římského města, jehož stopy jsou patrné dodnes, včetně hradeb. Barri Gothic je vyhledávaným cílem turistů, kteří se sem snadno dostanou z Plaza Catalunya, hlavního náměstí Barcelony.
Barcelona má hezké a čisté metro, kde je možno bezpečne cestovať i v noci. Niektoré domy neskrývají, ukázali přepich svého vnitřku. Měl jsem štěstí a mohl vyslechnout na rohu Plaza Catalunya koncert peruánských indiánů. V bulváru La Rambla vládne i v noci čilý ruch. Ve velkém divadle sice nebyl nával, za to jsem si mohl v klidu prohlédnout vstupní dvoranu. Ani v Barceloně nechybí pouliční malíři a umělci všeho druhu. Velmi mě zaujal úklid odpadků, kde kontejnery si z ulice bere smeťařské auto samo ze strany a nepotřebuje další popeláře.
Barcelona zase nabídne své krásy a zajímavosti všem návštěvníkům.